Warning. EMP shutdown. All systems impaired. Switching to core function mode. Life support priority. Warning. EMP shutdown. All systems impaired. Switching to core function mode. Life support priority. Warning. Deep layer protocols engaging. Rerouting systems. Wake up, Marine. This is no time for dying. Get your ass back in the fight. Byli jsme tedy svědky zajímavého zvratu a to, že na nás přistál Hargreef v čele s tou Stricklandová, nebo tak nějak se jmenuje ta slečna, tak na nás přichystal takovou pas na přivítání. Nejsem si jistý, jestli je mířená proti nám, nebo spíše pro naše dobro. To už si nepamatuju. Nicméně jsme byli zneškodněni, řekněme, a odvezeni na sal. Just another grunt, I'm afraid. Prophet could have told us more. At least we have the nano gear intact. That's all that really matters. The rest I'll have to improvise once I'm in the suit. Ah, my young friend. I had hoped to spare you consciousness here, but the nano gear is not proving cooperative. Let's get started. Sorry for this betrayal, but I really have no choice. I need the suit. This particular suit, in fact, if I'm to have any hope at all of stopping the Sith. A simple soldier will not suffice you. I don't understand what's going on. You're in, Prophet. Your suits learnt the Seth's nano systems. You've got to go back. You're our best hope. You twisted motherfucker! You knew! You knew the suits were symbiotic. You knew what they'd do to my men. You turned them into dead men walking! I turned them into post-human warriors. You're a soldier. Think of it as necessary sacrifice. You lied to us! Perhaps I was economical with the truth, yes. But what choice did I have? What choice do you have now? The Seth are coming, Prophet. Soon. You think we'll defeat them with ordinary human soldiers? This isn't a war ordinary humans can win. This is the future. Death's an inconvenience now. Nothing more. We are all dead men walking. The suit's rejecting the rip! It's overloading! Stop him. Kill him if you have to, but don't damage the nano gear. Headshots only. Nice try, Tin Man. Now say goodnight. Tara, no! Tara, listen to me! It's okay, you're safe. I'm CIA, Special Operations Group. Recruited out of the SEALs 3 years ago! I'm the one who ordered your squad to bring Prophet Gould out, yeah. Screwed now, of course.
No, takže jsme byli svědky opravdu velkých zvratů, zajímavých zvratů. Hargreave chce oblek pro sebe, aby mohl fungovat, aby mohl porazit Sephy. Three years ago, he was the puppet master behind the mess at Ling Shan that killed my father. He's got some kind of plan for confronting the invasion, and we need to know what it is. He's holed up in the executive level, through that way. Heavy security. No one gets in to see him face to face. Believe me, I've tried. You're gonna have to break him. Takže, náš úkol, dostat se k Hargreevovi. I'll get up to the helipad and secure a transport. Bring him out and meet me there. A vyvezu. A dostat ho nahoru k vrtulníku, kde ho budeme moci extra... Jak se to vyslovuje? To je úplně jedno. Já se s muslimičem. Prý je to opravdu hodně chráněné, takže jsem zvědav. Prý se tam nedá dostat, což... Jej, oni jsou hned tady ze začátku takhle, jo. Takže budeme zabíjet, nebudeme zabíjet. Tyjo, těch tady ale je dost jako docela. To jste opravdu, na to, že jsem teď ležel na operačním sále. To je na mě docela... To ne, hele, to bych nedal prostě, jakoby, protože oni sem prostě půjdou. Jo, clear, absolutely clear. Tak, hezky. Teď ještě tebe. Tvoji kamarádi zemřeli a teď tady ty okouní. Jo, oni jste tady ještě v jejich chvách. Je tady vás víc. To rád slyším, chlapci. Velmi rád slyším. No, pojď prozkoumat ty mrtvolky, samozřejmě. Taky jsi mrtvolka, samozřejmě. Super kop, nebudu kopat do této bedinky. Nic mi neudělá, já radši ty vojáky. Když už. Co mám? Nic. Druhýho. Hele. Sakra, to jsem nechtěl. No nic, nevadí, stane se. Takže. Já si vezmu jako druhou, si vezmu pistolku. Jo, ne, vezmu si toto jako druhou. Protože to je ta silná. A dám si to takhle s granátometem. Jo, to bude dobrý. A jako primární mám tenhle ten sapík. Jo, tady detektor kovu, ten opravdu ne. Tady je spousty jídla, nějaký bombony, ne to paprika. To budou chipsy asi paprikové. Tady něco zajímavého. Já totiž si to tady moc nepamatuju. Pamatuju si taky základy. Ale celkovost a celistvost levelů ne. Jo, jasně, ono se nám to tady krásně spojuje, takže proto já to tady chci. Ježiš, oni jsou všude, já to tady chci totiž, oni jsou fakt vážně všude, já to tady chci totiž prozkoumat. Takže pokud sebe zdá, že bloudím trošku, tak, nebo já nebloudím, já prozkoumávám takhle. To vykloňování je úplně úžasný. Tak, ještě někdo tam je. Perfektně zvládnutý. Hrozně krásně se to s tím hraje. A přidává to suprově na plynulosti. Boje. Střelby. Tamhle na bedňák. Tak. Mám tuhle, to je samozřejmě silnější, jenže bohužel nemá tlumič, takže já budu zatím chodit s tímto. Hele, co kdyby jsem si vzal pistoli? Nemá tlumič? Jestli má jo, jasně. No to nechci, já chci. Jo, to vypadá úplně profesionálně. Tak agentský. Budeme agenti. Tady se to válí těch zbraní, takže nepotřebuju. Doufám, jestli ho, tak budu pěkně litovat. Ale mě ta pistole stačí. Tak jsem si vzal pistoli na dálku. Super. No, nevadí. Tady nikdo. Jen tamhle ten pán. A tamhle dole, jasně. Že tady já se označkuju.
Tak, v klidu. Já jsem totiž agent a tamhle je další pán. Další pán na kuchnutí. O, jak říkáš. To se ti jen zdálo. Není mrtvej. To jsou jenom halucinace. Jasné halucinace. Další halucinace. Hele, s tou pistolí to moc neubírá. Takže agent, haha. Leží všichni a vůbec nevědí, kde jsem, nebo kde jsem byl. No, nebo tuší, že jsem byl přibližně někde v úhlu, ze kterého se dalo na ně střílet. To myslím, že jim ještě došlo, když viděli, že padají, ale teda ty, co přežili v tu dobu. Padáš. Děkuji. Jsem agent hroznej, ty. Padáš, děkuji. To je dobrá ta pistolka. Zvládnem nějaký čtyři výstřely bez vypnutí. Což je super. Samozřejmě někdo se ptal, nebo občas se pořád ptáte, čím to je, že se mi nevypne to maskování. Je to tím, že mám nastavenou jakoby tu neviditelnost. Co to tady? Ale schválně si... Tak to jsem nečekal, že to takhle krásně hodí ten stín. To je super, ale někoho jsem tady zaslech, jako by mě viděl. Počkej, ono se mají tam. Jo, tady, aha. Tak to pak jo. Agent. Zkusíme? Jo, dobrá, stojí. Je to pevný. Těžký pohár. Jo, tady. Já si radši. Dobrý. So here you are, Theseus at last. Welcome. Scant reward for so much effort, eh? Crack the labyrinth and you would at least expect to see the Minotaur before it kills you. Ah well, it seems only fair. Come then. Masks off. I am here. Tak. A teď vidíme pravou podobu Hargreeva. To je on. So sweet while it lasts. But it's been very long since I felt any of it. A century or more since my pleasures were anything but cerebral. I took the path Karl Rasch refused. The cold road to immortality. I'd hoped to wear Prophet's suit myself, take on the weapons he brought us, wear his armor, enter the labyrinth and confront the Minotaur. But now, you will have to finish what Prophet began. Get out of there, Alcatraz. No, wait. There is a final piece of the puzzle you need. There on the desk. Take the syringe. Takže Guld nám řekl, že máme vypadnout a tenhle ten, že potřebujeme další. Že si musíme vylepšit náš nanooblek. Tak jo. Iteration. The key to all gates.